Extrémní výzvy, to je totiž jeho. Před 2 lety jako první e-biker na světě projel obávanou stěnu smrti. Přednedávnem si zapsal další rekord. Na Verdách sjel svoji nejdelší sopku. No a dokonce se kvůli němu na ostrovech museli pozměnit zákony. Pánové, jdeme na to. Začínám odpočítávat. 5, 4, 3, 2, 1, akce. Drive around with the e-bike on the Pico. Okay, that's kind of. I thought at the moment maybe it's not possible, you know. If I would have the idea that there is a better solution, I would spend more time on it. Yeah, I understand. Completely understand. Tohle byla také pořádná logistická výzva. Přepravit totiž elektrokolo na tak vzdálený ostrov dalo Gaspimu pořádně zabrat. My posílali nový promodel kola do Lisabonu, do Portugalska a tam odsaď se to mělo naloďovat na loď. Samozřejmě to tam přišlo, nějaký borec, samozřejmě montérkář řekl, tohle to nepatří k nám a poslal to zpátky. Mezitím ta loď, která tam měla napřímo, odjela, takže se musel řešit náhradní termín, což jsem ještě nevěděl, že budu muset řešit samozřejmě celní věci a tak dále, kdy Verdy mají na vlastně dovoz všech elektrických věcí, jako podporují elektromobilitu, takže auta, motorky, soláry, baterky mají nulu. Ale jediný, co v tom není uvedený, je elektrokolo. Tam já jsem musel zaplatit clo dovozní za to, že jsem si tam vezl svůj sportovní equipment 85%. Ale díky tomu, že vlastně jsem byl vlastně první člověk, který dokázal dostat elektrokolo na Verdy, tak v tuto chvíli se mění kapverský zákony s tím, že oni přidají to elektrokolo vlastně na dovoz vlastně s nulou. To byl ale jenom začátek. Pravé dobrodružství teprve mělo přijít. Tak jsme čekali, že jo, na druhý den na trajekt a samozřejmě ve 3 hodiny přijde zpráva, že trajekt zrušili díky velkým vlnám. Tak jako co budeme dělat, jo? No, dobře, tak oni ho nahradí. Ne, tam se nenahrazuje, jede až za 2 dny, ten zrušili taky. Nakonec jsme chytli tedy jako malý místo v malém letadýlku. We do because not always like that, you know. Thank you very much. Check. Check. Okay. Says Dingway different. Different. You put a car. Thank you very much. Thank you. To bude přísný. Za náma je Pico de Fogo. Vlastně sopka, na kterou budu vyjíždět na elektrokole. Vlastně ze spoda. Plán vjet od Atlantiku až na vrchol sopky rozhodně nebyla procházka růžovou zahradou. Takže je to jako zatím nejprudší sopka, kterou jako já jsem vylez a sjel dolů. Jo. A musím říct, že v těch 16 set, když jsem jako koukal na ten obrovský monument, tak jsem si řekl, že jsem fakt blbec. My thirst, you're the only one living, and still you burn your sight. The sea, so fierce, so free, such a mystery.
Mama, you can't say. Nevím nic, ale dobrý. Mama. I'll take care of you along the way. My love, one day the time will leave our troubles behind. And you'll take care of me along the way. My love, one day the time will leave our troubles behind. Here with you in our treetop view. Well, it takes me to when I was young. I fell before, but I can't ignore that it's nothing like I'm falling now. No, it's nothing like I'm falling now. And I'll take care of you along the way. My love, one day the time will leave our troubles behind. And you'll take care of me along the way. My love, one day the time will leave our troubles behind. Zde na Pico di Fogo. Zde nahoře. Tady jsme začali tady, uvidíme, jak jsou nejčešší. My jsme to přetraverzovali přes ty šutry na tu druhou planinu, kde nebude Put my brave face on, I don't care anymore. You make me sick, but I still wonder who the fuck will love you like I did. Know your heart you want it, need you like an addict. Stay when you get manic. And who the fuck will love you like I could? 'Cause these days are smarter, now you're working harder. It was easy to love me, but who the fuck would? And who the fuck would love you like? Who the fuck would love you like? Baby, you're my kryptonite. Love me not or love me right. I used to watch you punch through the wall. One time too many, I'm mourning the fall. Heavy to carry on top of it all. In your Mercedes, and you tried to stall, and then I'm fucking crazy. I learned my lesson, now I'm making sense again. You make me sick, but I still wonder who the fuck will love you like I did. Know your
Lukána, ty pičo, jdeme po chromačky, jako svín. Jo, ty vole! Jo! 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 Jo, ty vole! Jo! Jo! Je to tam! Pecka, velká gratulace! Fantastické.